Nazdar Barto, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to jednorázovečka Redlight, která se mi válí už nějaký ten čas na disku. Dneska mám totiž málo času na to, abych se zabýval zabíjením větrných mágů. A na druhou stranu aspoň trošku mám na to, abych si chvilku pohrál. A tak jsem si říkal, že vám ukážu tuhle hru, která mi strašně připomíná Prince. Z Perzie samozřejmě. Akorát tady neběháte v bílém pyžamu a neoháníte se mečem a běháte tady ve vošklivým tady černým baloňáku a máte v ruce namáchání protipožárnickou sekeru. Takže doufám, že si to užijete, že se vám hra bude líbit. Každopádně za pár babek k sehrání a mně se fakt strašně líbí atmosféra, z toho jenom kape. Ukážem si to od začátku, já už jsem si tam i něco nahrál, ale ať si to užijete taky tak jako já. Tak, příběh, ten vám samozřejmě spoilovat nebudu. Jen si zjistíte sami. Good luck, Randy. Už takhle to bude docela vyspoilovaný. Jak vidíte, pohyby jsou úplně perfekt. Hodně se mi to líbí. Proto mě to připomnělo toho prince. Tady už se dobejvají, She's been shot evidentně. point blank in the head. Tak, v téhle hře. O co jde? Snažíte se samozřejmě přežít. Jako v každý zombie apokalypse, takže ze začátku budeme pořád jenom utíkat, než se naučíme i trošku bránit. A budeme muset trošku, ale jenom opravdu trošku přemýšlet občas. Já, víte, jak já na tom jsem s přemýšlením, takže mně to moc jako nejde. No. Ale třeba dochází mi, že když mě honí zombie, tak bych měl utíct, jo? To tak špatně na tom ještě nejsem. Tak, podíváme se, zda najdeme někoho živýho. Živáčka nebo mrtváčka, tak. Hop. Aha, nedošáhneš, viď, hochu? Ano, mávejte mi, jsem mocný. Nemocný. Tak. Tak, utečeme tudy. Aha. Jo, neutečem, aha. Jo, už si vzpomínám, takže... Tohle jsem úplně nechtěl sem spadnout, to jsem úplně trošku troubelý, sedlčanský. Ale nevadí, aspoň si ukážeme ty hezký pohyby. Takže já si tady tak pěkně jako proběhnu, podíváme se tady mírně na ty zombáčky. Oni mě jako chtějí a já bych jich zároveň chtěl co nejvíc zabít, jo? Takže na ně také zavolám. Nalákám si je hezky. Dobrý den, já jsem tady, tady takhle visím. A teď? Pokud to všechno dobře půjde, jakože doufám, že půjde. Netrefa! Jak jako netrefa? Ale pojď, chtěj mě chytit, pojď. Žádný Bčko, ochu, žádný Bčko. Aha. Co vy? Vy spácháte sebevraždu, půjdete za mnou nějak? Protože jestli jo, tak chci vidět, jak padá žulka. A pěkně, nebála se toho. Tak, můžeme evidentně tamhle vylézt, posuneme si zase tu kostku. Ale další pán na holení. Klidně padejte, hoši. Hlavně mi nepadejte na hlavu. Tak, tady nahoře vidíte ukazatel vašeho běhu. Plus samozřejmě životy, který mám aktuálně 4. Co? Tak. Výborně. Takhle. Jdeme ven. Když máte takový hezký zombie apokalyptický svět, ve kterém neustále prší nebo je pod mrakem. Vzadu svítí krásné jaderný, jak se tomu říká?
Jaderné slunečko, to asi těžko. Jaderné slunečko, to nezní úplně dobře. To není úplně tak... tak fajn, jak jsem chtěl. No jo, podívejte se. Nádhera. Nádhera. Neumřeš, že ne, když se pustíš z takový vejšku. Pojď. Když všechno padá, tak je to na maděru. Měl by se někdo pustit do oprav. Tak, pojďte. Ty jo, profesionálně to sklouznu. Haló, hoši, já jsem tady, pojďte. Pojďte se projít. No jo. Amatéři. My jsme likvidovali jako malí kluci. Tak, výborně, nenechali tady nic. Nenechali. Pojď, pojď, pojď. Myslím, že nespadni na ten vosnáč koulema. Ano, výborně. Pojď, skok. No ty se znechyt, hochu. Tam by mohl být někde i třeba nějaký tajný vchod, není? No tak ne, no. V téhle hře je spousta jakoby skrytých předmětů, já jsem se nesnažil. A jednoduchá, krátká hra. A jeden z achievementů téhle hry je, že to dohrajete na jeden život, jo. Takže úplně nevím, jestli je achievement pro mě, ale budiš. Tak, pane, co tady máte? Tak to je fajn, to jsem si nemusel prohlížet úplně. Hop. No jasně, klasický problém. Vypustíme vodu, že? Ale už jsme párkrát někde viděli. Jo, vidíte ty animace, ty se mi fakt líbí. Ta postava je dobře namodelovaná. Docela fajnový. Doufám, že to nemáte u sebe úplně tmavý. Já jsem se snažil to hodně zesvětlit, jinak samozřejmě, když jsem to hrál u sebe, pro sebe, tak ten jas mám trošku ubraný, ale vy byste tam asi už neviděli vůbec nic. Ta atmoška je potom to úplně super, samozřejmě. Čím tmavší ta černá je, tak tím lepší. A zároveň chápu, že když to nahrávám, tak vy byste si zase to úplně moc asi neužili. Pozor. Broď si nějak rychlejc třeba. Zkus to prosím o trošku rychlejc, pojď. Zatím jsme úplně bezbraný. Já doufám, že brzo najdu slibovanou požárnickou sekeru, kterou jsem tady vyspojiloval hned na začátku. Tak, dáme si tady pana žebříčka. Pojď nahoru. Co? Ne? Ne? Tak ne? Jo, super, uteč! Tak, lékárničku nepotřebuju. Tady naopak potřebuju, co? Třeba bych ven. Tak, výborně. Dostali jsme se trošku ven. Jo, myslel jsem, že mě vzal ten kabel, tyhle. Už jsem chtěl být zprostej. Ne? Ty vole. No, neskoušejte skákat z takových vejšek. Mohli bychom si ukázat, jak to vypadá, když vám dojde energie. Trošku vám začne černat před očima. Utíkej. No, vidíte, už se trošku chvěje v obraz. To znamená, že jste úplně v pejči. Takže, asi tak. Tak pojď. Tamhle nějaký školačky, vidíte? Pojďte, no, tak ty mají červený oči, to nemám rád. Vy měli zrzavý vlasy možná, ale červený oči nebrat. Jasný poznávací znamení, když se na vás podívá holka rudejma očima, tak to je čas vycouvat ze hry. Tak, no víš, že jo, si zacvič na tom třeba. No jo, nádhera, to prostředí je úplně super, to mě baví prostě. Ale... pak to tady je? Přebereme tady něco třeba, co? Ne, nic. To je škoda. Už to tak jako... psích. Co? Umíš skákat? Neumíš, ne? Jo, já jsem se taky propadl, výborně. To jsem si vždycky přál.
A to jsem vyřešil efektně. Všimli jste si, jo? Ha! Jako prd. Jako prdeček. Vůbec nevím, kam jsem se to dostal zase. A skládečka. A pozor. Výborně. Ano, vem si ji, prosím tě. A výborně. Ještě ji rozsekni efektně ve vzduchu. Kde nejsi, že napadá dičky uch vůbec? Já bych to bral. Pojď mi, pojď mi. Jo, jo, pozor, pozor. Tak použijeme. Co? Musím tě použít to tím správným směrem hlavně, tak. Hop. No, já vím, že není no time to waste, ale... Nebudu je zbytečně dráždit tou sekerkou. Ne! Ty vole, neblbni tady moc. Neblbni. Tak, skoč dolů. Takhle. Jo, my nemáme tu výdrž. On to, ten chlapec, moc nevydrží. Ty jsi málo trénoval v mládí. Už jste mrtvý. Já už nemůžu totiž. Já oddechuju, hoši. Já oddechuju. Tady máš. Už nevstávej. Nemám tě rád. Dej mu ještě poslední. Tak. A teď si dej prosím tě pauzu. Zabít dvě zombie. Vydecháno, jo? Pekelec tohle. Nazdar. S tím se ani zdržovat nebudeme, že? To by bylo zbytečné. Hop. Pojď. No jo, damn storm. To je krásný počasíčko. Co? Jo, se hroutíš, užochu. Hroutíš se ty, tvoje mysl. Musíš zůstat fresh. Tady bude určitě nějaký Red Bull nebo jiný energetický nápoj. Pojď, třeba pivo. A... Ano, to byl dobrý reflex, Lexo, musíš se pochválit, ty jsi tak skvělý. No, ale oni jsou jako lumíci teda, jako. Já jsem vám sliboval Prince of Persia, ono to je spíš jako Lemmings. A v mém podání jako Lemris, takový spíš. No to víš, že jo, když to jsem úplně nechtěl. Kde jsou ty slibované reflexy, Lexo? Ty jsi sliboval a Vlk taky sliboval. No jasně, když si tady skáke, jak idiot. Shit. Noho, jasně. Hop. Pohoda, pohoda. Sedni si na prdílku. Ano, výborně, výborně. Nebojíme se. Jo, ty běž ven, já jdu dovnitř, jo? Hoši, tak to ne, ne. To nemyslíte vážně, ale... Jo, tohle se autorům nepovedlo. On jde ven, já dovnitř, on si pak vyskočí. Ano, stínič se jim říká. To nejsou zombie, to jsou stíniči. Asi nemáme licenci na to, abychom jim mohli říkat zombie, nebo já nevím. Proč? Jo, jako kdyby se mi nepovedl ten skok. Ale pozor, tady mám lékárničku, bereme, samozřejmě. To zas ne, že ne. Ku podivu zranění ošetřeno. Hop. Tak. Já ti zavětřím uchu. Co pak mi větříš? Ano, něco větříš, ale my nevíme co. Nebudu vám to zase prozrazovat, že? Abyste si to potom nezahráli. Hen. Jo, pozor. Modrý kapesník. Jo, jasně, ty tady čůráš? Nebo co tam děláš? Jo, jasně, to víš, jo. Pojďte, kluci. Come on, come on! Pojďte, nebojím se vás. Jsem vítr ve vlasech a nebojím se tě.
a teď už mám strach docela. Tak. A jakmile jsem na sanitce, tak všechen strach opadá hnedka. Takový. Šup, šup. Že jo. Aha. O, nádherně, nádherně. Co to vyřešil? Když se někam nejde dostat silou, tak to vyřeš hrubou silou, že? Tak. Tato hra mě docela uspává, musím říct teďka. Já jak slyším déšť, tak jdu hned spát. People went to war against the shadows, military and common man alike. Tady to nedopadlo dobře. No jo, pojďme. Aha, tohle bude asi těžší. To bude nějaká logická hříčka, ne? My? Já jsem spadnu, ty vole, tady bude asi 10 milionů zombí, ne? Aha, tohle nejde zmačknout, výborně. Pojď pryč, ty pojď pryč, ty pojď sem, ty jdi pryč, tak. Ty jsi opravář. No, cože se to tady děje? Já bych chtěl utíct, ano, že děkuju. Všichni řádně osmažení. Ano. Výborně. No nádherně. Nádherně jsi toho chuji řešil. Lexo. Ty jsi koumák. Už jsi někdy hrál, ne? No jo. Tak tlačím si svou krabičku dál. Ano, výborně. Mě zajímalo, jak se ocitnul ten Cadillac tady nahoře. Doufám, že to je Cadillac, že dostanu hate. Jaké extrémní v tom. V komentářích jsem chtěl říct, a co tady? Ano, výborně, to je parkour. To je jak ACčko. Ne. Ochu. Co to je? Takhle ne. Já bych prosím chtěl odrazit se od té stěny. Ano, a chytit tady. Udělat to samé tady. Pak tady vylíst. A takhle. No, výborně. Poběž, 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 skoč. A ty jsi frajer, ty jsi frajer. Moc nádherně. Ti to pálí ochu. Tak to bylo hezké zakončení kotoulem. A pozor, co to vidí oko mi. Ano. To je ale hezký, krásný, prázdný pokoj. Co teď? Aha. Důvod, proč se mi tak dějou takovýhle věci. A výborně, výborně. No, tak paráda. O, tady ale. Fuj, ty mouchy, nemůžete si tady vyvětrat. Shannon gave Lydia one just like a slaughtered family. And another graffiti signed by the new law. This is what happens to those who steal from death. Wow. Už je takovej, je. Jeď, ochu, tady není. Tady není nic k vidění. Tak, výborně. O, skákání po bagrech, to jsem si vždycky přál. Jak říkám, přesně jako Prince of Persia. Taky jste tam skákali, ne, vlastně neskákali, no to je jedno. Mm-hmm.
Pane voják. Ještě se. Revolverek. To mě připomíná časy tenkrát u Mississippi. Podívejte, jak se změní svět za 28 dní. Ano. Nemůžem si dovolit plýtvat náboji, no to bych řekl, chlape. I need to learn how to shoot this thing. I'm sure I'll need it. This ain't like the rifle you carried in the mountains. First you need to load it. The key resides in being quick. Like those guys in the casinos with cards. Quick fingers, soft hands. Practice makes perfect. Abys viděl, ochu, moje rychlý prstíky hbitý. Já mám spíš takový paličky teda, ale budíš. Erko. Dobře. Co myslíš, Jochu? Viděl jsi to? Aha, klasika, pojď, šup. Ojiš. Stane hetku? Ne, do srdce, pojď na komoru. Nazdar. Jak to, že letí, je neprůstřelná. Proč do něj musím střílet? Já bych ho chtěl umlátit pažbou, takhle vůbec nebude trpět, hajzl. V mikině tady. Jste tak to nějaký vesnický hejsek. Nazdar. Make sure you always aim for the head, Randy. Always in the head. Oj, že jo, vždycky na hlavu, dětku. No, tak pojďme. Vystřelíme si na zámek, ne na hlavu. Tak. No jo, pojď k taťkovi, pane žebřík. No, hezký výhled. Pam, pam, pam. Tak jo. Byl nějaký pan Parker, kterého my samozřejmě vůbec neznáme. Ha, pozor. Pane, vy nemáte nožičky. Náboje, Hop. Hezký průskok, hezký průskok. To se musím zase pochválit. A co to tady máme? Chci to? Ne, ne. Lékárničku já prý nepotřebuji zatím. Jasně, do ní nesekej klidně. Ty bláho, chů, otřes mozku, ne, z toho. To. Jak to začíná zlobit, trhat, uráží mě to celkově. No nic, já si myslím, že na jednorázovku to bylo až. Ta hra je hodně o příběhu, už takhle toho je tam nastíněnýho až. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, dejte like, hlidně to okomentujte a zase někdy u jiný jednorázovky nazdar, bazar, čau, bavte se, parto.